Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Hej! Co? Nemáte prsa, slečno. Jasně. No? Tome! Čus humus, dámy a páni, vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme interaktivní film, co se dá hrát. A jmenuje se to Interrande. Je tady krásná slečna, kterou budeme balit v nějakém klubíčku. Tak jdeme na to. Diskoška. Je DJ, vole, s brýlama. DJ s brýlama, to má jak v prdeli. A on má brýle, kokot. Kápu, máš to těžký. Co budeš pít? Kolu, pivo, vodku nedaj. Jasný, není na co čekat. Když je povalíš, tak jeden z vás prostě musí být připitej. Aha. To je jasné, když se nahrává, tak někdo musí být připitej. A to bude dneska. Ani to nevypil, ten hajzl. O, ty jsi krásná slečna, krásná, a má namalované rtíčky. Nebo písky. Fešná teta. Teta! To ti vydrží díl než týden. Možná týden a jeden den, což je 8 dní. Měj se hezky, nashledanou. Já jdu za slečnou. A co teďka máme? Šáhneme na rameno nebo na časopis? Šáhneme i na časopis. Slečno, časopis! Ahoj. Bof! Ahoj! Dobrý den, jsi hezká. Pěkné... Máš pěkné šušně, z nosu ti tečou. Mně se líbí, jak jsi to sladila s vlasama, to má tak, no. Jo, to jsem tě asi fakt zaujala, co? No. Pojď, dáme si něco. Pojď! Kupím ti lízačku. Lízačku ti koupím s pomerančem. No, tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Já jsem Petr, dobrý den. Co si dáte? Hrdličky. A tak dáme si jakého Jägermeistera nebo co? Já tvrdý nepiju. Dám si tak tvrdý nepiješ, ale tvrdé budeš cucat, ty svině. No, hodí se, když potřebuješ zbalit holku, co je hezčí než ty. Tvrdé pije budeš cucat. Ale mám ho rád. A proč tě škádlí? To on tak dělá s každým. Tak škádlí, no, škádlí mě na koulích. Dáme si do nosu. Tak. Pojď si sednout. Počkej, oh. To máš jako připravený předem? Ne. Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchodky. Zatáhnu tě na záchodky a vytřu ti prdel, přijde. Už brzy. A jestli tě to zajímá, tak před záchodkama jsou ještě sedačky a tancování. Oh. A jdem. Disco, trisco, čokoláda. Posral jsem si záda. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Jo? Tak se tam máš dál. Povídání o rodičích, muchlování na kanapy. Klídek, je pátek. Na kanapy! Kam se ženeš? Já spěchám pořád. Na kanapy nepolezem, budem chrápat na tento, na koberci, pod klubem, vole, teda v klubu. Ale já vlastně pracuji. Prsa! No to máš jako ve vztahu. Proto taky... Držu žhuvu a pojďme se ožrat nebo něco. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Protože lidi, kteří mají v životě nějaký cíl, tak jsou... Hej! Co? Nemáte prsa, slečno. Jasně. No? Takže... Nešahej mě na čelo, mám horečku. O čem tak píšeš? No tak píšeš, co píšeš? Bavme se o něčem jiným. Tak o kozách. Jestli je pro tebe psaní důležitý, tak to musí být asi zajímavý. Vždycky jsi chtěla být novinářka. Spíš princip. Hovnovinářka. To máš jako dvojobor, jo? Jo, ale je těžký se tam dostat. Dámy a páni, u toho se nedá nic jiného, že jenom chlastat a poslouchat ty hovna. Diskoška, no to je muzika, tomu se říká muzika, to hraje. Do uší to hraje. No to je co? Ty krávo, pij a nemel. Co je? Hovno. O, koleno. Šáhnu ti na koleno, ty svině. O, pardon. Co tebe na to říká? Nemám přítelkyni, mám jenom přítele. Nemám. Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale nechci toho, jo. Omluv mě. Kam jdeš? Chytl tě průjem, nebo co ty kurvo? O, disco gule. Co to je? Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Tahni zpátky na Slovensko, jak jsou tu druhu, co nemá prsa, vypadni do prdele. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ne. Ne. Já tě tak ráda vidím. Skovej si ty koní zuby a běž pryč, prosím tě.
Co to je? Pane bože, co jsem si to zase vybral, co to natáčá? Už jde ta druhá, je to v prdeli, je to v prdeli. Jaj, aha. Tak já se najdem pozdější. Pás za tě, miláčik. Nikdy se už neuvidíme, nashledanou. Koukám, že nestrácíš čas. Já jsem tady jenom. V pohodě, každý svýho ještě. To byla moje máma, slečno. Sedni si. Lidkoška. To je disco jak party harda, guys. No za ruku, ne, tak jsem to promeškal, kurva. Do prdele, tak nemůžeš počkat chvílu. Nastrč tu ruku, ruku. Kuku, ruku. Nebo prsa. Ruku nebo prsa, a už jedem, už se to točí, dámy a páni, jak tornádo. Už se to točí jak twister. To je diskoška, co ono, pěkné tance, kurva, to je z 68. Tak tancovala ještě moja mamka na Silvestra, vole. V 68. tak tancovala moja mamka na Silvestra a tady v roce 2013 tak bude tancovat tady táto fuchtla. No jedeme, toč se pěkně, pak tam se pobluješ a to tady uklízat po tobě nebudu. Potom budu dělat, že tě neznám. Tak jo, pro věci. Tak fajn. No víš, a už je kačer v troubě. Ještě jsem neskončil. Co jsi to vzal, jaké jsi, vole, mentosky nebo co? Tak můžeme jít. No jdeme. Ó, vy máte kabát, slečno. Nebo co to je? To je přímo župan. No ty už máš na váto, kurva. Pojď sem, ty svině. Jdeme do... Jo, měsíc, já jsem vlkodlak. My jsme v Praze! Indie Pragu, je to Praha nebo ne? Nebo Brno? Tohle? No? Nevím, co to je. Jestli je to Praha nebo Brno nebo něco jiného, řekněte, napište, dámy a paní, jestli jste to poznali, protože to bylo, je to rozmazané. Nevím, co to je. Já se bojím zeptat, co bude dál. To se ani neptej. Jdeme na most, na Karlu. Fascinuje tě to noční město? No? Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. Proplítaj se. A tady bude líbanec. Líbačka! Neblbni. Ty svině! Ujede mi autobus. Autobus, to ještě nebylo ani 9 hodin, když jezdí u autobuse, ty krávo. Ráno mám uzávěrku. No, tak to můžeš napsat u mě. Ale tohle by nefungovalo. No to teda fungovalo. Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. No, tak klíště? Jednochodící klíště, nebo co? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Hodinu mi dej! Promiň, já už fakt musím jít. Jdi se bodnout, tak si budeme mastit perko sami, no. No, ještě. K autobusu. Tak stejně to musíš dojít. Tak... No to už je zoufalé, to už je zoufalé. Dobrou noc. Slečno, já se chci líbat. Pojďte ke mně domů. Ona odešla. Ona je fakt pryč. Konec vůbec ne, teprve půlka, zkus to jinak, dostaň se dál. Dámy a páni, dáme si to ještě jednou. A teď jsem se buchl do kamery. Tentokrát se poučíme z chyb a slečnu zbalíme cabi dup. Diskočka. Slečno, vás už jsem dneska jednou viděl. Zase jste tady znovu? Pochču vám nohu. Pešná teta, tak třeba ti vydrží díl než týden. Vítante. Ich bin Němec. Vítante. Šáhnu vám na časopis. Ten byl dobrý, dáme si časopis. Ahoj. Ahoj. No pojď, dáme si něco. Rande v klubu. Pojď, dáme si lentilky nebo něco, pojď. Lepší než čekáš. Hele, já jsem Petr. Jdeme. Petr Klíč. Jdeme. Co si dáte? Hrdličky. Na co máš chuť? Já. Tak já vím, co si dám. Juice a tonic. Juice. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík, není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to mám. Mně už to stojí, slečno. Tak rychle jsi to načapoval, ty jsi dobrý barmoš, chlape. Ty jsi dobrý barmoš, to ti povím. Prostě pojď si sednout, ať můžu dopít ten juice. No hurá, jeden si sednout, už mě bolí uhnáty, kurva. No, prodíráme se diskotačícím davem. Hele, budeme to muset trochu urychlit. No, dobře. Co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapě. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Vytrvalý, tak toho cítím. Jedným uchem tam, druhým uchem ven, slečno. Penis stojí, tak na co čekáme? No, koleno, ruka. Rukavice. Oh. No počkej, co tvoje přítelkyně? Nemám! To říkala. Mám jenom mámu. Nemám. Nemám přítelkyni. Nemám. To nevadí. Ale nech si toho, jo. Omluv mě.
Jdi se vysrat. Já si počkám, zas dojde ta Slovenka, ježišmarja. Otřík můj, ty jsi mi nezavolal, odkedy jsme se rozišli. Pane bože. Že se hněvám? Běž za Gogem, když jsi ze Slovenska. Gogo by tě určitě chtěl. Táhni do prdele. Tak si konečně prestal hledat tu svoju pravu. Můžeme zazpomínat na staré časy. Ježišmarja, to je pobůchaná, vole. Když to chvíli zostanem? Ano. Ano, bude. Táhni do prdele. Táhni do gulí! Povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? Ne. Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Go to fuck! Když se nesnažím si představovat, že všechny ty věci, co jsme spolu prežili, jsou nenutně preč, nerobím náhodou dobré? Ne. Ne. Takže ty mě stále miluješ. Tak já se najdem pozdějšie. Pa zatiaľ, miláčik. Ahoj. A už se nevracej. Gogo už tě čeká. Já jsem tady jenom... Pohodě, každý svýho štěstí. Pojď radši tancovat. A jedem, dámy a páni, jsme zpět na diskotéce. Už se to tady zase točí, už se to tady roztáčí. Kolotačáři roztáčí svoje autodromy a kolodromy a ruská kola a lampiony. A už to jede, už to jede, už se to točí. Už se to točí jak Discman, jak disky v Discmanu. Už to jede, dámy a páni. Nejlacnější disco, které najdete na internetu, spolí být, nebo co máme dělat teďka? A tančíme, tančíme, tančíme! Pořádně se vlníme, dámy a páni! Jo! Pěkně! Mám sice už úplně spotěné vajce, ale stále se točíme, dámy a páni, stále jedeme. Dneska budete má, slečno. Tak jo! No? Tak jo! Tak já si jdu pro věci! No běž! A už je to tady. Narazila kosa na kámen. No, narazila kosa na kámen, kosatka narazila na kámen, bereme si víno, nebo co to je? No kurva, to muselo stát v tém baru aspoň 200 to víno, ty vole. Ani potom nechoď, nebo já už vidím, jak se tam zvalí, že spadneš do psího hovna, kurva. Ideme! Měla jsem trousit drobeč. Pane bože, vlkodlatý. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Kurva, tak je to Praha, Brno, nebo co to je za město? A to vlastně může být jakékoliv jinačí, ale mně to připadá jak nějaká Brno nebo Praha, tady nějaký zámek nebo co tam je. Zapálíme si svíčky, otevřeme vejno a spolkneme lejno. Slečno. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. No, budeme pít. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? No hledám, ráno jsem ztratil 20 korun, když jsem stával, někam za postelně spadla. O, líbačka, líbačka, pojďme. Neblbni. Ujede mi autobus. Táhni do... Děláš si ze mě prdel! Nechoď ještě. Ráno mám u závěrku. No, tak to můžeš napsat u mě. Hele, tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jedno chodící kliše. No tak ale to já nejsem, to přece... Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Doprovodím tě. K autobusu, tak... Prosím, tam musíš prosím, dojít. Jsem zoufalý. Ale žádný balení. Jo. Žádný balení. Jo. O, co to je toto? Za město. No, tak to je... Nevím, co to je. Do Mekáče. Dejte mi jich 5. Růžičky. Jste se na něčem dohodli. Růže. Tak, hezký večer. Příště přijďte s nějakou, co má city! Takže taková prosláklá romantika je jediný, co lidi znají. No. A teď si dám ještě kafíčko. Na zdraví si na nejvyššího. Kolik je vůbec hodin? No. Za 10:30, v kolik, že ti to jede? V celou. Co? V celou, to je za 10 minut jako. Teď jsme na Karlovém mostě, no tak co jsme v Praze, dámy a páně, já jsem to poznal, já jsem takový památkář a historik a dějepisář. Slečno, tudy má. A bacha, tě nepřejede auto, ty krávo. No za 10 minut, jestli jsme stihli za 10 minut přeběhnout přes Karlův most na druhou stranu Prahy, to se mě teda nezdá. Kudy? Tudy! Doprava. To je úplně blbě, ale nevadí. Jsme tu z druhé strany. Měl se to nějak obejít. Ne, jedeme autobusem. Já jsem klikal na autobus, ne na cestu. Adosa. No to je on, ale tak, co? Se? Dobrou noc. Ty krávo. Já jdu s tebou. S tebou jedu. S tebou nejdu s tebou.
Jsme to posrali. My girl! My girl! Trust me, I love you! I've been better and English speaking and Deutsche. I'm very, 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 very... Kým teda píšeš ten článek? Kámo! Čau! Kdo to je? Nevím! Starosta obce. To je Filda ze základky. No dáme vítaj, Filipe, vole, jdeme se dlouho neviděl, dívej. Já tady mám kamošku a zítra koupím samošku. Dana. Dana, tohle je Filip. Musíš být výjimečná. Obvykle no ta je. Dana nepamatuje. Ej, a co vy dva spolu máte? Zatím nic. Nic, ale je to na dobrý cestě. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Tohle si odpust, chlapče, smrdíte chlastem a olíbáváte tady moji slečnu. To je složitý. Co je složité, vole, Lego stavebnice je složitá? Teď to nesmíme posrat, dámy, páni. Kolik že ti to jede? Celou. A sakra, teďka bude rychlovka! Kudy makám, honem, přes Karlu v most, ještě se tam necháme namalovat od malíře a vyfotit se. U památek, a jdeme! Jdeme tvrdo, kudy teď, tudyma. Jediná cesta, co se nám nabídla. A kudy teď? Strhující hudba. Pojď tady. Honem. Jsme tu z druhé strany. Mě se to nějak obejít. Přes plot. Jo, ale my to přelezem. Jsi Spider-Man, ne? Já jsem Spider-Man, ty budeš Spider-Maní žena, vole, teda Spider-Girl. No a ti pomožu snad, pane bože, aby ses neodrala hnáty a prsty, kurva, les. A! Dámy a páni! Co? Neujel. No a čísilko mě dej! Čísilko mě tam napiš. Děkuji. Sice to číslo je jenom pětimístné, ale i tak ti zavolám. Děkuji ti, slečno! Děkuji, vypadá to na dobré cestě, dámy a páni. Dneska bude kačer v trůbě. Teda možná dneska ne, ale zítra ráno, ale nevadí. Jdeme. Jdeme tvrdo. Nebo to je jako konec? Nebudeš ukando? Já jsem to zvládl jako? Nezvládl. Dohráno na 63%, ale jako dopadlo to dobře, ne? Takže dámy a páni, děkuji vám za to, že jste zhlídli moje balící schopnosti, jako je to paráda. A pokud tohle video uvidí někdo, kdo se podílel na vývoji tady toho interaktivního filmu, tak doufám, že jste se neurazili, je to paráda, mně se to líbilo. Takže neberte prosím vás osobně ty urážky, které jsem říkal těm hercům, nebo prostě tady tím osobám, co tam hráli. Takže doufám, že jste to pochopili, pobavili jste se a já se loučím a čusák.